takové hodinky za několik tisíc. Ty rádu soutěžit, ne? Co mám udělat, co mám udělat? Ty to se s tím jdu porvat. Dej mi sněžnice, já jdu. Kolik mám být nahoře? Na minutu. Já jdu na hodinky utočit. Seru na denní permici. Ještě na hovno ve snowboardových botech běhat. To bych chtěl obsezou, kde je Pája? Tak kluci, já doufám, že je všechno připraveno. Naši instruktoři se o vás postarají. Ono to samozřejmě chce řádně připevnit. A potom tady budeme mít i pro vás šanci. Takže toto bude takový ten de facto první závod, takové to rozkoukávání. Takže ještě jednou si připomeneme, co se bude dělat. Tahle ta se podleze, další překážka naskočí, následuje slalom, za slalomem je překážka v podobě takového dalšího oblouku, ten se podleze, oběhneme tu bednu, co je úplně vzadu, a následně se co nejrychleji vracíme zase zpátky. Tak já se budu rozcvičit asi, ne? Tadyhle hodíš rybičky. Ty, já chci ty hodinky ze Švajců. Takže podlezeme, naskočíme slalom, podlezeme, otočka zpátky, tam zadejkujeme. A pokusíme se dosáhnout to nejlepší možnosti. Ale on je i pojistý na tu chvíli. Dámy a pánové, my jsme pro vás na konci minulého roku, 24. prosince, otevřeli novou světovku.